Dovolte, bych suše předpokládal, Golema, že všichni znáte tu. Rabí Liv, že z hlíny ho uplácal, protože měl vzteka na tetu. Ta teta mu někam založila jeho starou novou trumpetu a tím pádem ho tak urazila, že si uhnět kata na tetu. Katem tím měl právě Golem býti a dohlížet přísně na tetu. Eventuálně ji zahubíti, kdyby nevydala trumpetu. Ona ale, teta byla fešná, pěkně rostlá, zcela vášnivá. Všechněm muským byla nebezpečná, na oficíři byla divá. Ze začátku Golema se bála, hnusil se jí, že je hlíněný. Toho se však nikdy nenadála, že je do ní zamilovaný. Divoucí je to totiž věru, opravdu docela skutečně. Miloval tu svůdnou Evicéru velice a taky zbytečně. Jednou takhle z rána do poledne zaskočil si Golem na pivo. Jen tam vejde, hospodský se zvedne, povídá mu voní nádivo. Zrovna tady o nich řeč se vede, co to mají s rabínovou tetou. Golem zrudne a potom hned zbledne, veď se do toho se nepletou. Vypil, zaplatil a když byl venku, zmocnil se ho spravedlivý hněv. Skrz to, že mu pomlouvají milenku, s prsou vydral se mu hrozný řev. Letí zpátky, půl litr uchopí, ze štamgastů dělá mrtvoly. Než se šenkýř ku obraně vzchopí, mrtev leží, hlavu vejpůli. Uřícený Golem k tetě letí, zjevit jí, že jí miluje. Najde ji však ležíc ve obětí s oficírem infantérie. Jeho oči plakat začnou pláčem, žárlivost mu vtiskne v ruku zbraň. Jme se párek mlátit pohrabáčem, oficíra zabil i tu saň. Když pak všechno zapálil a utek, hned z toho byl poplach veliký. Do samoty hanal Golema smutek, v patách vojsko měl a četníky. Až se dostal ke starému mlýnu a mlynář ho úkropem častoval. On ho zabil i jeho rodinu, v mlejně se zabarikádoval. 9 měsíců a 9 neděl regiment vojska ho obléhal. Golem smutně na palandě seděl, chvilku plakal, chvilku dopis psal. A rabínovi, co mu zabil tetu, napsal, že si svůj život veme. Na hrob prej, ať mu dají tu trumpetu, na památku lásky zhrzené. Když to napsal, svolal žít mi nelze, skočil do vody řka Ádie. O zániku jeho jsou 2 verze, ze kterých uvádím jenom 2. A podle jedné do té vody skočil, namočil se, pak se rozmočil. A podle druhé nejdřív se rozmočil, namočil se a pak tam skočil.
která z těch dvou verzí bude verze pravděpodobná. Nejpravděpodobnější je třetí, která je těm dvěma podobná. A podle ní se golem nerozmočil, jen se namočil a vyskočil. Jenže ono začalo náhle pršet, takže se přece jen rozmočil. Je tu ovšem ještě verze další, myslím, že je čtvrtá v pořadí. A je to sice verze trochu starší, já však myslím, že to nevadí. A ona totiž, tahle čtvrtá verze, předešlé 3 verze nahradí. A proto právě, když vám ji neřeknu, tak to skoro vůbec nevadí. A je tu ovšem ještě verze 5, ale ta není doložená. Podle ní ta teta byla táta a golem byla jeho žena. Podle této verze celý příběh úplně by se nám otočil. Takže bude nejlíp mít za to, že se golem přeci jen rozmočil.